Brněnské Echo na Hit Rádiu Magic Brno. Hezké odpoledne, začíná poslední Brněnské Echo roku 2012. Žádné tupé škrty spojů neznamenají změny v městské hromadné dopravě. Omezení počtu spojů se týká doby, kdy jezdí méně lidí a nové trasy pak reagují na potřeby některých městských částí, říká Jiří Seitl, vedoucí dopravního odboru dopravního podniku města Brna. Snažili jsme se, aby každé z těch opatření přineslo i něco navíc, takže někde se třeba zkracuje trasa, ale ta linka, která nahrazuje tu původní zrušenou, jezdí například v kratším intervalu. Nejviditelnější změnou je zrušení tramvajových linek 7 a 13. Nejvíc emocí vyvolalo stopka pro autobusovou linku 63 z Chrlic na Úzkou a 1,50 ze Zvonařky do Masarykovy čtvrti. I pro tyto spoje ale našel dopravce alternativní náhradu. Významnou změnou v nočním provozu je prodloužení nočních rozjezdů v nepracovních dnech ráno až do 7 hodiny raní, a to v intervalu 20 minut. Cílem opatření je zefektivnění MHD a úspora 50 milionů korun. Podle prvního náměstka primátora Roberta Kociana řadu změn cestující ocení. Především jsme vybírali místa, ve kterých dojde k trvám na tom, že drobné redukci nahodile, nechali jsme zpracovat důkladnou analýzu. V řadě případů můžeme zjistit, že ty změny byly změnami k lepšímu. Změny nejsou definitivní, v případě komplikací může dojít k úpravám. V Brně vrcholí rok bez draka, tedy už s drakem, protože brněnský krokodýl se po roční rekonstrukci staré radnice vrátil na své místo. Absence symbolu se ale na bohaté nadílce roku 2012 v Brně nepodepsala, pokračuje primátor Roman Onderka. V období, jaké se Brno nachází, že těch peněz opravdu není hodně, tak se toho poměrně hodně podařilo. Otevřeli jsme vilu Tugendhat, památku UNESCO, zpřístupnili jsme kosnici u svatého Jakuba, druhou největší v Evropě. Oslavili jsme 190 let od narození Gregora Johanna Mendla. S rokem 2012 je spojeno například i zprovoznění královopolských tunelů a slavilo se. Hvězdárna je stavbou roku, fotbalová zbrojovka se vrátila do první ligy a hokejová Kometa vybojovala titul vicemistra extraligy. Je to obrovský úspěch a já jsem strašně rád, že po dlouhých letech se konečně brněnská hokejová Kometa vrátila mezi elitu českého hokeje. Město ale muselo i razantně šetřit, což vyvolalo velké emoce. Bolí to, přál bych si, abychom těch peněz měli dvakrát více a mohli vyhovět každému, ale není to možné a odpovědnost pro budoucí generace je důležitější než cokoliv jiného. Víru v lepší časy dalo Brnu i nedávné narození ledních medvíďat v zoo. Už po páté velkolepě uvítá Brno nový rok. V Česku ojedinělá akce nabídne 1. ledna novoroční krmení zvířat v zoo, cyklistickou jízdu Brnem nebo troubení z ochozu věže staré radnice. Víc prozradil Jiří Morávek z pořádající agentury. 18 hodin ze Špilberku bude odpálen novoroční ohňostroj. Doufáme, že budou lepší podmínky než v loňském roce, ale bude i v případě mlhy budou provedeny takzvané bezpečnostní odpaly. Za zvýhodněné vstupné se zájemci dostanou i do labyrintu pod Zelným trhem a do svých prostor láká také Hvězdárna. Novinkou je především zapojení do denních programů dalších institucí brněnských, protože dříve novoroční Brno bylo takové trošku spící Brno, ale Brno ožilo nejenom pro Brňany, ale zejména pro návštěvníky. A teď už novoroční přání primátora města Brna Romana Onderky. Já bych chtěl popřát, ať se všem daří, štěstí, zdraví, to je to nejdůležitější. No a samozřejmě lásku, bez té nejde žít. Brněnské Echo, ale i další zajímavosti najdete na www.brno.cz. Poslouchejte radiomagazín Brněnské Echo každou středu v 16:40 na Hit Rádiu Magic Brno.